přítomní, milí turisté, milí návštěvníci, vítejte, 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 vítejte na letošním veletrhu cestovního ruchu Plzeňského kraje ITEP 2013. Dobrý den vám všem. Třetí největší veletrh, jak jsem zmínil na slavnostním zahájení, je možná v pořadí třetím největším veletrhem, ale myslím si, že ho můžeme nazvat nejkrásnějším a pro nás nejmilejším veletrhem. Jelikož náš tým na odboru kultury, zejména oddělení cestovního ruchu, je velmi kreativní, tak letos to u nás vyhrála rodina Klusálkovic. Pokud budete mít zájem a zastavíte se na našem stánku, tak si tam můžete vyzvednout zápisky z cest Plzeňským krajem rodiny Klusálkových. To jsme my, Klusálkovi, cestovatelé z Plzně. Všude dobře, tak co doma? Máme radost, že žijeme v Evropském hlavním městě kultury 2015. Byť se ten titul prestižní jmenuje Evropské hlavní město kultury 2015, tak netýká se ty naše akce, které připravujeme ve spolupráci například s Petrem Formanem, který je uměleckým šéfem projektu. Tak nepřipravujeme pouze do města, ale právě většina z nich se bude konat také v kraji. Ještě jednou děkuji za pozvání. Pokud máte zájem, můžete se zapojit do soutěže o turistický klobouček zdarma, který jsme dostali od Plzeňského kraje. Pojďte s náma na krátký výlet po Plzeňském kraji. Divadelní zkratkou za 10 minut celý Plzeňský kraj. Tak pojďte. A i s tím okem. My jsme tady dnes na město Plasy ze severního Plzeňska. Letos tu máme nově i plaský kroj, který nám půjčila rodačka z Plas, paní Věra Svítilová. Jako Plasy chceme prezentovat hlavně klášter, hrobku Metternichů a také Fantasy Golf, který je nejlepší v Evropě.
Rappresentiamo il Museo degli usi e costumi della gente trentina di San Michele all'Adige in provincia Dobrý di den, Trento. přijeli jsme z regionu Trentino, který je vlastně sever Itálie. Reprezentujeme tady naše muzeum, které se jmenuje Muzeum svatého Michala. Jako taková zvláštnost tohoto muzea je, že bylo vlastně založeno českým rodákem z Českých Budějovic, který se jmenoval Šebesta. Proto nás vlastně zajímá všechna historie, co se týče i České republiky, etnografie a vůbec rádi jezdíme do České republiky. Spolupracujeme tady již s divadlem Alfa v Plzni, se Zemědělskou fakultou v Praze. Moc se nám tady líbí a jsme tady moc rádi. L'Austria e la Repubblica Ceca all'interno di una comune identità turistica. Grazie. Prezentujeme Stříbrští Ostroželce z důvodu toho, že jsme tady dostali pozvánku Městského muzea, takže to, co dneska tady nabízíme, je atraktivita muzea ve Stříbře. A ty uniformy, co máme na sobě, má souvislost v tom, že jsme obnovili ve Stříbře historický spolek Ostroželců a ta uniforma má vazbu na historický spolek. Walking like in a Dolce Vita. This time we got it right. We're living like in a Dolce Vita. Gonna dream tonight. We're dancing like in a Dolce Vita. With lights and music on. Our love is made in the Dolce Vita. Nobody else than you. Je to fajn. Přátelé, krásný dobrý večer. 80 k plným proudu. Mám hroznou radost, že tady mezi náma můžu přivítat ředitele téhletý diskotéky. Kde je Jirka?
mě v sejfu mám, je tobě můžu vážně říct. Přítel hurikán, já chci žít non-stop, krásně a non-stop. A s tím, co přijde, mám chuť se rád. Tak v první řadě bych chtěl asi pozdravit všechny Plzeňáky, celý Plzeňský kraj. Jsme tady s časopisem Travel Profi, který vychází 18 let. Je to zvláštní časopis, který se může dostávat, nelze ho koupit. Tedy distribuce je zdarma. Náplní toho časopisu je neustálé hledání zajímavých, krásných, co nejméně známých míst, proto aby se lidé sebrali a jeli někam na příjemnou dovolenou. Každý by si podle toho časopisu měl vybrat. My sme prišli zo Slovenska, z Moranskej planiny, sem k vám. Donesli sme vám fajné špecialitky z ovčieho syra, z ovčieho mliečka. Máme také skúsenosti, že je tu toho dosť málo u vás v západných Čechách, takže tí ľudia ako majú strašne veľký záujem o tú slovenskú pravú 100% brinzu, oštiepky a takisto varíme tradičnú slovenskú kuchyňu, haluštičky brinzové a kapusničku parádnu. Dobrý den, takže my jsme přijeli k vám z Hané, můžeme vám nabídnout hanácké gron, což znamená klasický hanácký speciality, hozený maso, hřibkovka, klechtanka, zelňačka. Záleží na tom, kdo co chce, všecko o nás najdete. Ja, ich darf Sie heute hier auf der ITEP nach Zwiesel entführen. Für uns eine tolle Möglichkeit. My jsme se rozhodli sem přijet do ITEPu, do Plzně, protože nám jsou ty návštěvníci z české strany pochopitelně hodně důležitý. My jsme spolu vzali plno prospektů, máme pár i v češtině, jako plán města, informace na zimu. Máme sebou i kušel gondol, vlastně ta gondola, co jezdí k Javoru, pár dalších věcí. A co nás velice potěšilo je, že návštěvníci ITEPu se skutečně o Cvízl zajímají. Ty berou sebou ty prospekty a dokonce plno z nich i znají Cvízl. Cvízl odsud není zas tak daleko, zhruba 100 kilometrů a to nás opravdu těší, že ty hosté mají skutečně zájem.
9. ročník utek jako voda, na tom je to shoda. 9 a 1 je 10, takže příští rok na jubilejním 10. ročníku na viděnou.